Nazdar filáci a filačky, vítám vás u dalšího videjka na mém kanále, u dalšího gameplaye. No a dneska, dámy a pánové, jsem si zahrál Garena. Koukneme se na to, jak to dopadlo, a takhle úvodem bych rád řekl, že ten Graves, který mě kempil, byl pěkná svině. Jdem na to. Tak jsem nohence proti Renektonovi, jsem na Smurfu, chybí dvě výhry do Diamond 4, respektive do Proma do Diamond 4. A mám tady v tomhle tom queue dva Grandmastery, takže docela cool, jak říkám, můj Smurf má docela high MMR. Proti mě je Renekton na lince, to by neměl být žádný problém pro Garena, upřímně měl by to být docela v pohodě matchup, navíc si týpeček Nezal Grasp, který ideálně chcete vzít za Renektona proti Garenovi, když chcete vyhrát ten early game. Takže tak. Jasný, on jako vyhraje ty trady, když já Grasp nemám nabitej, ale v tuhle chvíli, pokud mu zvládnu švihnout ten basic, tak ten trade následně vyhrávám já. Celý ten trade pattern a celkově, jak se snažíte fightit toho Renektona, že vždycky, když máte nabitej Grasp, tak to má smysl. Když Grasp nemáte nabitej, tak to smysl nemá. Já jsem sice teď de facto dal trade, který může vypadat jako, že pro mě není úplně worth, že páně na tom Wukonga, takže to znamená, že jsme z něj dostali flash. Teď ještě sfarmím tohohle creepa, protože tam toho bych nestíhal, respektive možná bych nestíhal ani jedno. Takže sfarmím aspoň to jedno, tak teď se vracím. Renekton už má po borůvkách, on prakticky teď nemůže vůbec nic, bude extrémně šikanovaný na téhle lince. A teď ho... Teď ho zvládnem zabít, sice přišel Graves a sebral na mě kill, každopádně Renekton je mrtvej, já mám kill, Graves si musel ztrácet čas. Ten Graves. A jak si můžete všimnout, tak na goldy je to pro něj dost even a de facto on bude ještě ahead v těch goldech následně, až tohle to sfarmí, takže já tohle ideálně chci zapušovat a aspoň pomoct našemu junglerovi vzít kraba. My jsme z toho získali aspoň něco, on teď konc nemá ten stun. Dobrý, já tohle to, bohužel nemám to. Tak bylo by dobrý pomoct našemu junglerovi, tak já jsem campenej, OK, let's go baby. Nádhera, Graves se rozhodl se tady zabydlet na botu, nevadí, to se stává, začne trochu víc relaxovat, přestane mi dávat killy, konec konců jsou to killy na Gravesovi, který jede letalitu, což znamená, že do late gameu to úplně s ním nevidím, navíc jestli se teď nechá zabíjet ty oriny, tak je to absolutní odsaz. A nakonec se to i stalo, takže to dost zvoral, zahodil ten lead. A měl by tady v klidu, budu teďko relaxovat, nebudu se snažit být agresivní, budu to brát víc v klidu. Tak budu to brát víc v klidu, tohle to si sfarmím. Nice, hezký kill na topu, tak tohle to sfarmě ideálně, dobrý, ztratil jsme jednoho. Tak, drak je za 20 sekund, takže by bylo dobrý se tam vydat. Tak tohle odpušujeme, Reaktor na mě má tempo, což je bad, ale já tohle z toho třeba odpušovat, možná... Dobrý, tohle z toho odpušu. Aha, dost možná je tu zase Graves, takže si třeba naser, kámo. Já do tohle nejdu. Tak chybím 100 goldů, takže ideálně by jsem ještě chtěl sfarmit tady kemp. On jestli je Wukong na botu, takže my nejspíš draka nejdeme, nevadí. Pán ideálně bych chtěl sfarmit ještě kemp, než půjdu back. Aby jsem měl 900 goldů na Sunfire Aegis. Teď mi chybí nějakých 20, tohle jste už dofarmím. Renekton chybí, což znamená, že já půjdu pushovat. A jestliže, no jako Wukong na to absolutně sere, no, tak v tom případě já prostě půjdu pushovat. Z dnešního odezdáme killy, dobrý, já z tohle aspoň vytřískám věžku. Hodím si recall, jestli mě týmeti plánují pingovat, tak jako OK na obrážko, ale nevím, byl to absolutně zbytečný fight, co jste udělali. Tak, pohodička, tohle to sfarmíme, midlane by pušnout neměli. Máme z toho first break, což znamená, že teď konc pro ně ztratil na hodnotě ten herald dost. No, to škoda, tuhle vardu jsem chtěl hodit přes zeď, nevadí. Každopádně pro ně dost ztratil na hodnotě ten herald, teď už pro ně není tak efektivní, tak já vám zmušel na tohlesto. Jedeme, Sunfire hotová, teď už bych měl být schopný toho nějak tam docela svědně tradit. Zároveň pojedeme do Armor Bot, protože tam má jednak Ezreal, jednak Graves, jednak Renekton, který basic atakou velmi rádi a velmi intenzivně a to není příjemný. To není nikomu příjemný, takže tak. Teď bych ho úplně asi, no i když mám Bramblest, já si myslím, že ho zvládnu. Mám účko, to trošku cítíš, věď, kluku. O jo, prosím tě, kluku. Vím, že ty zapínáš na tu důležitou věc, ty sice máš Oho, my divujeme, v pohodě hoši, já se vyhýluju. V pohodě, já se vyhýluju, radši flashnu, dobrý Wukong by tady měl pick-upnout. Já nevím, proč ten Graves tak strašně hladový po mně. Nevím, co tak strašně láká na to snažit se zabít Garena, teď by měl chcípnout i ten Rensek. Let's go, easyčko, kafíčko, stačilo, aby jsem jednou ten náš jungler došel a hned to šlo. Vypingovat Orianu hlavně, protože už jí tam běží Renekton.
Běží ti tam Renekton, zlatíčko, měl by si zdát pozor, nebo ti natrhne prdel. Mhm, utíky ode mě, tak to je geniální, no. To úplně nebyl dobrý způsob, jak utíct Renektonovi. Nejdem ho? Tak asi ne, no. Myslím, že ho půjdem. Nejdem, OK. Nevadí, jak já se stáhnu. Vím, že jsem pingoval jako asi tak hodinu dopředu. Nevadí, stává se. On jako ten Renekton s tím botrkem má neskutečný bars plus jako neskutečný chase potenciál, když už jsme u toho, jo, to je úplně jasný. Já bych ho možná dal, ale nechci to riskovat, nechci to zbytečně flipovat. Oni teď nejspíš jdou Heralda. Každopádně drak je up, to je podle důležitější objektiv, bylo by dobrý spíš se připravit. Mhm. Tady je Blitzcrank dokonce, OK. OK, hoši 100% jdou Heralda. Jop, jdou Heralda. Teď by bylo dobrý, kdyby se ta Oriana stáhla z toho midu, to není úplně nejlepší pozice. Každopádně my teď můžeme klidně i divenout toho Ezreala a následně to otočit do draka a mezi tím jeho přiběhnout Wukong. Jo, to by mohla být taková ideálka. Nice. Tak Renekton by měl dostat silence, tak let's go. Mohl by někdo pomoct s tím Renektonem, bych ho jenom jako chtěl zaultit. Dobrý, nice, pohodička. Tak už zbývá jenom Graves, a Graves je skoro mrtvej, let's go. Pohodička, velmi nice teamfight, Tak my teď můžeme odpušovat, nemyslím si, že by nás Katrina měla nějak zastavit. Protože dostane silence. Abych ji možná měl flashnout na hlavu. Nebo nevím, jestli měl, každopádně udělal jsem to a vyšlo to, takže pohodička. Tak, tohle to už není úplně moudrý. Jo, to není určitě úplně moudrý. Naštěstí Ezreal nemá absolutně žádný aim, takže je to v klidu. Tak, dobrý, Bram to poblokoval, nice, draka máme, relax. Můžeme jít zpátky, hrál ty od nich na botu, což je příjemný. Já si můžu každopádně koupit TP, mohl bych to zkusit ještě nějak savenout, pokud ta Oriana nechcípne. Bohužel, vypadá to, že Oriana skape. Nice, mohl jsem aspoň dorazit toho Ezreala. Wukong žije, což je fajn. To znamená, že bys toho neměl získat za stolik. Jo, Oriana taky dokonce žije. Možná jsme si to mohli dovolit reálně. Wukong se Sunfireou, tady víte, jak je Sunfire neskutečně broken. Wukong feedlej a má Sunfireu, no jo, já jsem to říkal. No nevím, jestli to bylo, že říkal, jo, říkal jsem to ve videu a nejsem si jistý, jestli jsem to nevystřih. Nevím, proč nám Oriana nejde pomoct s tím drakem, který je reálně, teda baronem, který je reálně úplně free, ale dobře kámo, pushuj, to prostě fakt dává smysl. Když toho, že jsme vzali barona a díky tomu mohli pushovat ještě víc, tak ty budeš pushovat a potenciálně ztratně to obrana, to je geniální. Dobrý, ještě, že máme rychlý prsty na Vopičákovi, on to smajtne a je to v klidu, brášku. Myslím si, že... OK, Blitzcrank, dobře, budeme relaxovat. OK, kluku. Jsi trošku hladovej, trošku tak nějak všechno. Nevím úplně, proč bys šel do Garena, který má účko a zároveň Ignite. Nejsem až tak moc behind, abys mě úplně také mohl rozengageovat, plus tam Baron Creepy. Nevím kamaráde, nevím co jsi myslel, nejspíš, že mě zabiješ, ale bohužel kamarádičku, bohužel Garen bráško. Tak, nevadí. Nevadí, mě to určitě nevadí, protože já se teď můžu free pushovat. A můžu se teď vrhnout na tuhle další věžku, hlavně to nenajítěte hoši, spíš jen v klidu, odpušujte toplinku, nesnažte se endnout hru, zbytečně to coinflipnete, jo, relax, chillujeme. Bude to ta Katarina, už to najítila. Tak to je jedině dobře, Renekton už se spawnul, takže nedělejte hovadiny, v klidu si to odpušujeme, tady není kam spěchat, tu hru s ní vyhrajeme. Tak dobrý, pohoda, klídek, tabáček, cigárko, pušnem tohleto, Wukong krásně další kill, nahání Renektona v bázi. A tohle už by se mohli rovnou endovat asi? Jo, řekl bych, že jo, teď už to rozhodně může být end. Ještě by se mohli možná stej sebrat jeden kill na Renskovi a nádherná hra. I když je Graves velice nepříjemně ze začátku pokempil, tak následně se nám to povedlo otočit a to rozhodně díky Orianě, takže klobouček, díky slečno, krásné carry. A zároveň díky tomu, že jak jste si mohli povšimnout, tak Garen je docela prasárna, protože i když ten Renekton reálně v jednu chvíli na mě měl gold lead a neominimálně byl na tom goldově stejně, měl účko, všechno použil správně, tak stejně chcípnul. Yikes, unlucky, hezká Oriana. Tak jo, dámy a pánové, tohleto by bylo všechno pro tohle video, takže ano, vidím úžasné možnosti, jako je like, dislike, komentář, odběr, sdílení videa, anebo odběr se zvonečkem, abyste se i vy stali felákem či felačkou.
A tím pádem se ten vzkaz v úvodu videa vstává přímo na vás. A zároveň je tu úžasný popisek videa, kterém najdete odkaz na můj TikTok, na můj Instagram, na všechny sociální sítě, našeho týmu Esuba Wildrift a zároveň odkaz na náš nový Discord server, na kterém se snaží sdružovat CZSK Wildrift komunitu. Zároveň připomínám, že tenhle víkend se hraje další kvalifikační série tohoto měsíce na MCR ve Wildriftu, který se bude odehrávat na offline akci v září. Pokud korona dovolí, samozřejmě doufám, že teď dostanu ban na video, že jsem řekl korona. Každopádně jo, pokud vás to zajímá blíž, tak rozhodně nabijte na Playzone a tam zjistíte všechno potřebný. Tak jo, tohle ode mě všechno, pokud jste neviděli News Okýnko, tak rozhodně koukněte. No, dostaňte se nakonec a uvidíte. Vy se mějte krásně, nechcípněte vedrem, můj typický pozdrav a nazdar!